Ahoj lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u videa ze hry Feudal Alloy, což je hra z českých lesů a hájů. Ano, tady máme od Čechů zase novou hru, což je takový skákací RPGčko, kde hrajeme za tohohle robota Artura. Příběh se tady dozvíme, hnedka dáme novou hru. Myslím si, že můžeme jít teda rovnou na to, co je důležité říct, je to teda, že to je od Čechů, má to českou lokalizaci, což znamená, že to má české titulky, takže byste všemu měli rozumět. A je to celý kresleně animovaný, což znamená, že všechno, co tady vidíte, je prostě nakreslený a jakože ručně dělaný. Takže jdeme na to, myslím si, že na tom pracovali dokonce jenom dva lidi na této hře, ale tak to je jedno, dáme si novou hru, hraju na gamepadu, takže to bude taky docela zajímavý. Was just your average farmer robot who lived at the edge of a small village. He'd spent his entire life taking care of retired veteran robots. He oiled their rusty bodies using sunflower oil, which was made from sunflowers that he had grown himself. The job wasn't an easy one, but it was immensely fulfilling for him to provide a useful service to others. His job gave him the opportunity to hear lots of interesting stories from the elderly robots. They told him of how they had spent their lives traveling to faraway countries and had fought in many significant battles throughout history. Artu had always wanted to travel too, but his plans always came crashing down around him before he had even gotten started. Artu also knew only too well how dangerous the creatures in the local surrounding woods were. So why would he risk traveling beyond the boundary of his home village? Then, one quiet summer's afternoon, the village was suddenly ransacked by a gang of robot bandits. They stole all of the vitally important oil supplies he needed to care for the retired robots, as well as valuables from local residents. Artu was concerned and didn't really know what to do, but he had a strong feeling that he had a responsibility to help the other villagers and decided to bravely go against his gut and venture into the dangerous woods. He borrowed a rusty sword from one of the elderly robots and set off on a mission to reclaim the stolen oil that the villagers so desperately needed to survive. The best clandestine escape route that Artu could think of was traveling through the interconnected cellars underneath the village, which were designed to protect people from enemy attacks during wartime. A dámy a pánové, tady začíná Arturovo dobrodružství. Já vás teda vítám ve hře Feudal Alloy. No a doufám, že si to společně nějak tady užijeme. Jak tahle hra vlastně funguje, vlevo nahoře vidíte naše hitpointy. Mám zatím jenom jeden. Pak tam vidíte nějaký metr, dalo by se říct. To funguje takovým způsobem, že když sekám, tak se nabíjí. A čím víc sekám, pak se přehřeju. A nemůžu sekat. Takže je to něco jako stamina v Dark Souls a jak jistě všichni víte, nebo někteří víte, tak já miluji hry na Dark Souls způsob. Ukaž, tohle můžeme rozsekat výborně. Než si vezmeme nějaký equip. Hra stojí 15 euro na Steamu. Nejsem si jistý, jestli si můžete koupit i na jiné platformy. Takže asi tak, no a my jdeme na to, hele, tam máme už první olej. Jdeme ho získat zpátky ten olej, no jo, ale jak, hele. Jo, aha. Takhle. Čmajs? Nice! Našel si olej, olej je ve skutečnosti velmi důležitý. Je to tvůj zdroj života, vypiješ ho s tisknutím tlačítka. Olej. To levím. Děkuji. OK, levým tlačítkem vypijeme olej, doplním si tím životy. Dobrá, takže Estus flasky máme jako olej. Au! A to jsem měl jako vědět jak, to se možná mohlo rozsekat, že? Nevadí, teď s tím už nic neudělám. Hele, tady to přeskočím, hele, tak to jenom přejdu. Je to rozsekám, nerozsekám, protože mám starý zrezavělej meč od jednoho z duchoců, o kterých se tam starám, nebo... Ježiši, od jednoho z vysloužilých robotů. Jsem přehřátej, nedostanu se tam? Myslím, že tam byl nějaký secret. Tady, nahoru? Protože jsem přehřátej, jsem přehřátej. Takže tady nic neudělám, no tak to je bomba. To jsem fakt celý nadšený. Co je toto? O, nějaký healovací, teda nějaký
ledové věci. Našel si chladící kapalinu, tato věcička ti sníží tělesnou teplotu. Vypiješ ji stisknutím to a jo. Takže tím pravým vypijeme tady toto. OK. Jdeme na to. Zajímavý, že ta rybička se mi nahoře neupeče. Chci tady něco, co tady uvnitř? Chci. Až to vezmu. Šup. Jdeme nahoru. Jak vyskočím. Dobrý, už se to nějak začínám učit, dámy a pánové. Výborně. 9 chladící kapaliny, zatím jsme na tom docela dobře. Můžu si otevřít zkratku? Nemůžu si otevřít zkratku. Nic, jdeme to tady proskákat. Arture. Musím říct, že zatím se mi ta hra líbí, teda, jako to vypadá jak výbušný barel. Je to krásně graficky zpracovaný. Příjemně se to na tom gamepadu ovládá, na klávesnici jsem vůbec nevěděl, jak to ovládat. Takže doporučuji gamepad k této hře. No a my pokračujeme dál. Samozřejmě, že se to za mnou zřítí, tyjo, to je, kdyby to byl nějaký hrad. Jako on říkal, že to je jakoby opevnění takový. Co tady dole? Nic? Já vždycky v těchto hrách hledám, snažím najít nějaký fajn secrety nebo něco. A nemůžu tady nic najít, to je jedno. Tady můžu dolů. Můžu dolů, výborně, ale... Dobrý, v pohodě, žádný ale. Ale sebereme to. Je to rozsekám. Protože jsem skvělý Artur, robot k popukání, teda k popukání, k pohledání. Ale tady je nějak inventář, ale nevím jak. Aha, takže takhle je mapa. A to je všechno. OK. Dobře, v pohodě. Jak to, že mám zase ubraný životy, že já jsem si je ubral tou elektřinou, že? To je jedno, tady si nepotřebuju doplňovat. Co je tady? Tam nemůžu, dobrá, jdeme nahoru. Hele. Tuto hnusnou rybí minu tady zruším. Žádná rybí mina mi nebude zabránit. Mi nebude bránit v mé cestě za tím, abychom získali zpět ukradaný olej. Krasce nemá. No, nejenom olej, ale i cennosti. A výborně, šipečkou nahoru se to dělá. Šipečkou, páčkou nahoru se to takhle otevírá. Tak já to tady seskočím jednoduše. Projdu a čus. OK. Tyjo, tak jak jsou tady poropíchaní ti roboti, ne? Co je tady dole? Další rybí mina, dobrý, v pohodě. Snad se tam vzadu něco nenechal. Tady můžu jít dál, tady rozsekám tebe. Vůbec nevím, k čemu jsou ty součástky, ale dejme tomu, že k něčemu budou asi. Nic se zebrat nemůžeme. Dobrá, co je tady dole? Další rybí mina, nevadí, já se o rybí miny umím krásně postarat. To jste už mohli vidět. Co toto? O, ruky. OK, sebral jsem ruky. Super, další rybí mina. Tak zatím je to v pohodě, ale zatím je to teda rozhodně jednoduše jak Dark Souls. Oh, damn, to máme goldu. A výborně, nějaká... secret. Ty já jdu bez tak úplně špatně. Není zase ještě chci vrátit stejně nahoru, abych to tam pootevíral. Ty bedničky, co tam byly. V pohodě, tady to vezmu. OK, jdeme se ještě podívat nahoru. Hnedka se semka vrátím, ale jdeme se podívat nahoru, jestli jsem tam něco nenechal. Protože jak říkám, já rád prozkoumávám úplně všechno. Hej, oni se respawnujou. Tak to je ono. Dobrý vědět, že se respawnuju a i když je zabiju. A neumřu přitom. Dobrý vědět. No nic. Protože tady jsem byl. To si nejsem jistý, jestli jsem tady byl. OK, takže tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl, tady můžu pokračovat dál, tyjo. Proč ta hra má tolik cest? Jako ta hra by měla mít něco okolo 15 hodin. Což by podle mě zabralo dost jako na nějakou Let's Play sérii a myslím si, že bychom si zase něco mohli natočit. Přece jenom dotočili jsme jenom Five Nights at Freddy's a potom Bending Machine a Cupheada a to je tak nějak všechno. Bylo by fajn si natočit nějakou hru tady z Česka. Ale to ještě lutnu, nevím k čemu to je. To jsou myslím peníze jenom. Nebo spíš nějaká herní měna jakože. Než jako přímo peníze. Musím říct, že se to hraje fakt jako příjemně teda. Co je toto? Peňauze! Hej! Tady. To jsou moje peňauze. No nic, jak si otevřu inventář. Úskok, útok, skok, bomby.
Dash, pauza, inventář. To je Xboxový ovladač. Takže touchpadem máme tady toto, ok. Železné farmářské rukavice, ukáž. Tyto jsou lepší, ty, co jsem našel, to je dobrý. Tady máme nějaký talent tree, dobrá, tady máme mapu, tady máme... Vůbec nevím co, tady máme nějaký achievementy asi. Ok, takže co je toto? Hej. Zřivost, odolnost, výdrž. To ještě nemám žádný talent, dobrá, takže jdeme dolů. Že chceš... To jsem možná tam jako... To jsem tam možná takhle hupstout nemusel. Já vás tady obejdu, já už vás ani zabít nebudu, už jsem vás zabil jednou. Tak, šup dolů. Jak se leze po žebříku dolů? Vůbec nevím. Tak, rozsekáme, v pohodě. Aha. Uf. Jako mistr. Mistr ve svém oboru, dámy a pánové. Shotgun CZ, by the way. Tak, jdeme na to. Jdeme nahoru. Tady pana minu zruším. Pro jistotu. Kdybych tam náhodou nějak jakože hupsnul za ním. Je, počkej. Tak, tak. Ještě, že to skákání není nějak omezený. Já se bojím, že na něj skočím, na tu minu. Na tu rybí minu. Líbí se mi, v jakém světě to je, líbí se mi strašně ta hudba, co tady hraje. Ta fakt do toho krásně sedí. Wee, goldy! Do háje teda. Pojď sem! Arture, seber to všechno, prosím tě, děkuji. Z čeho budeme žít? Na těch cestách. Zatím mám dost panáčku, zatím mám dost goldu. Jo, počkej, tak tam ta teďka jakože. OK. Takže tady jsem to prošel, kam teď ale? Tady jsem byl? Tam nejde ani jít. Musíme jít zpátky a tady byl vlastně žebřík nahoru, pokud se nepletu. Hele, tebe zničím. Na nějaký ty součástky. Půjdeme teda tudy, no. Tady je vedetě, pokračuje naše dobrodružo. Nahoru jít nemůžu. Nebo můžu? Ne, nemůžu. Tam jsem nemohl. Jo, uloženo, výborně. Pěkný systém, pěkný způsob jako ukládání a hlavně mi to doplnilo i životy. Oha. Nebo OI. Nebo nějaká páčka. Jo, to byla asi páčka ukázaná, jakože. Co tady dole? To musím držet, jo, abych spadl dolů. To je takový trošičku ošemetný, ale co už? Proč mám takový rang, že tomu nic neubírám? Musím na to použít náhodou bombu? Tomu asi nic neubírám, dobrá. Takže teďka se vydáme, až budu mít něco lepšího. Co je ve stanu? Oh, obchodník. A má tady mrtvýho ptáka. Čau! Ježiši, tady je věcí. Zbroj poškození, mám zbroj, takže to je v pohodě. Rychlost chlazení, to by se mi hodilo docela. To tady má hodně věcí teda jako. Železný mírotvůrce, obranář, kráječ. Na nic nemám peníze, jsem chudej. Jsem chudej robot, mám jenom 8 stovek, je tady něco? Elektronická bomba. Petarda. Proč mám dojem, že ta elektrická bomba bude fungovat na tu elektřinu? Nebo tam mrazící, že by fungovala na elektřinu? To si nejsem jistý, nebudu to radši testovat zatím. Možná někdy jindy. Zatím ahoj, obchodníku. Můžu to rozbít? Aha. Já si můžu trénovat svůj kombat. Hele, jsou tady ty šipečky, ne? Který bývají klasicky na turách. To se mi líbí. Že jo, já jsem hodně cestoval. Jako menší, takže já to vím, tady tohleto. Pokud vy to nevíte, tak je asi něco špatně. Co je toto? Ajoj. Vůbec si nejsem jistý, co to je. To je asi teleport, bych to tak viděl. To je 100% teleport. To je takový pěkný, jak vám ta hranice ani neřekne, to je fakt jak Dark Souls, takový 2D. Myslím, že zase nemůžu jít. Dobrá. Kdybych věděl, co aspoň potřebuju. No nic, jdeme dál. Pokračujeme. Tam asi spadnout nechci. Ups. Já bych tam neměl takhle padat z těch... A hele, hop. Yikes, o mě... Ten mě dobře praštil.
ten mi dal dobrý hit. Jsem skočil málo, protože vy můžete skočit málo a skočit hodně. Ups. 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 Hej, Arture, mi dělej blbosti. Tak. Výborně. Bomba. A co tady? Dveře. Staré dveře. OK. To je na cesta. Žeby. Hala, hop. Bomba. O, pergamen. Nějaký jsem našel. Hustý. K čemu to je? Dobrá práce, našel si kus mapy. Aktivuj ho v inventáři. Aktivuj ho v inventáři, neboj se. Bom, aktivováno. A mapa je tady. A! Takže jsem ještě nebyl, na třech cestách jsem nebyl ještě. Zajímavý, to se mi líbí, ten styl mapy se mi líbí. Je pěkně dělaný. Co tady je? Ukáž? Nefunguje to takto. Dobrá. Na to budu potřebovat něco lepšího, většího. Ty prosím tě, ten nezavazuj, to je úplně zbytečný animát, mi přijde. OK, součástky asi nějaký? Tak co to vůbec sbírám? Teď mě to peníze nepřidává. Já mám asi i nějakou zátěž, jak se tak koukám nahoře. Jau! Není to zbytečný enemák? To je potvora. Hele, tady na cesta. Jdeme nahoru. Arture. Lezem po železe. Nedáme pokoj, až tam vlezem. Tak co je tady? Dole mi tam něco ťape. OK. Vůbec si nejsem jistý, kam mám jít tady, protože nikam nevidím. A, můžu se podívat takhle dolů. Takže já chci dolů. V pohodě, ty zničím jakoby nic. Jsem je zrušil. Ty vývojáři by na mě byli hrdí, kdyby viděli můj hustý gameplay. Pozbíráme chladící kapalinu? Ne, to je chladící bomba. Výborně, tak aspoň můžu jednou otestovat na tamty jedny dveře. Možná. Jo, já jsem si jistý, že jdu úplně špatně. Ale nevadí, je tady čestka. Jaká legendární věc třeba? Tady by mohla být. O! O! Olala! Počkej, jsem ve špatným... Pak. Tak. Můžu to equipnout? Mám to equipný, výborně. Jo, to si můžu hodit. Okamžitě sníží teplotu. Tak to radši budu používat teďka ty slabší. Teplota přehřívání poškození. Nice. Už máme lepší gear, dámy a pánové, máme lepší věcičky, už začínáme být pořádně vytuněný robot. Myslím si, že to vypadá velice dobře, ty. Zatím mě ta hra strašně moc baví a rád bych toho natáčel víc. Ale samozřejmě to se uvidí podle... Je! Ale jsem na vás zapomněl. To se uvidí podle odezvy. Co máme tady dole? To je nějaká potvora velká. A jak ho vyřešíme? Toho asi jen tak nerašnu, že? No, ten jako vypadá dost nebezpečně. Au. Wow. Dobrá tedy. Dáme si trošičku oleje, protože tenhle vypadá docela nebezpečně. Potřebujeme si ještě jeden olej. Wow. Nedá se třeba nějak dešovat? No výborně, tak to jsem přesně použít nechtěl, nevadí. Aspoň můžu hodně sekat teďka. Padne mi tady něco dobrýho aspoň? Ne. Minul jsem dva oleje, jenom na to, abych ho zabil, tohohle jednoho hováda. No tak to je vážně... To je fakt bomba, no. Ten vypadá docela silně teda, no. S tím si zahrávat nebudeme. No nic, jdeme nahoru. Tady už jsem to vybral všechno, takže jdeme zpátky. Jdeme nahoru. A uvidíme, co na nás tady čeká. Jdeme zabiju takovýmhle jednoduchým způsobem, hele, asi. Výborně, proč to řešit složitě, když to jde řešit jednoduše. Mě zajímalo, co to vůbec je za součástky. No nic, to je jedno, jdeme nahoru. Lup. Tady jsem mohl skočit někam. A! Výborně, tohle je secret, 100%.
Safe? Hej. To tlačítko nefunguje. Ha? Ježiši Kriste. Výtah. Takže tohle je výtah, dobrý, v pohodě. Tady máme nějakou hustou věc. Meč! Výborně. To jsem si přesně přál. Poškození a zbroj. Bronzová smršť. No pome. I tak umře na 3 rány. Nebo předtím umřel na 4? Nejsem si jistý. Tam jít nemůžu, ale můžeme jít nahoru. A nahoře je nějaký loot. A moucha. V pohodě, mouchu jsem zrušil. Takže zatím dobrý. A ukáž, co v něm bylo? Uiii, spousta prašulí. A co tady? Nic. Takže tady byl opravdu jenom zase secret. Dobrá tedy, Arture. Jdeme nahoru. Jdeme nahoru a vrátíme se zpátky, to tak vypadá úplně. Protože tenhle secret nebyl až takový velký secret. Tak, tebe zabíjet nebudu, tebe jsem přeskočil jednoduše. Jo, už možná vím, co budou ty součástky budou na to na vylepšení. Dobře, tak tak já jdu dolů. Tady dole jsem byl? Tady dole jsem byl, tady je ten teleport. No jo, ale kam teď? Kam teď? Kam teď, to nevím. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že tady bych toto video mohl ukončit. Myslím si, že jako první part ze hry Fedo Aloy by tohle stačilo pro první part. Pokud chcete i další videa z této hry, tak určitě svůj názor vyjádřete lajkem, popřípadě komentářem, a samozřejmě bude záležet hlavně na počtu zhlédnutí. Každopádně tohle by bylo všechno. Já vám děkuji moc za sledování, tahle hra vypadá nádherně, vážně bych si ji chtěl zahrát zase na dalším videu, takže jo. Tohle by bylo všechno. Děkuji vám za sledování, mějte se hezky a zatím ahoj!